On fakt říkal, že to chytí do zubu. Říkal mi to, stáli jsme tam, že to normálně chytne do zubu tu penaltu. Tak jako zuby na to má. No to má. To jsou pořádný klovách. No. Ale a v té Plzni, když jste kopali, chyt to někdy do zubu. No právě, že nechyt, proto jsem se hned vsadil, ne? To je jasná výhra pro nás. O co jsi to vsadil? Nebo 300 kliků. Nemůžeme prohrát. Tak. Nazdar, Roši. Čau, es. Čau. Nazdar. Ahoj. Takže jsi si jistý do zubu. No jasně. 300 kliků, No ještě něco. prachy. No to ani ne, spíš jídlo a pití nějaký. Takže kdo co vypije, sní, kdekoliv si řekne. OK. Jdem na to. Kam to mám dát? Dej mu to lehce doprava. Myslím. Tutovka. Ty vole, co to je jako, co to je? Já to nechápu, jak On to to fakt chytil do zubu. Začni těma klikama, ty To ti dřeváku. teda pěkně děkuju, vole. Jsou kšefty, ty vole, tady s čutálistama, vole. Kurva, vole. Já! To není technicky ani fyzicky možný to chytit do zubu, vole.